každý den může začít něco nového. Tak děkuju za inspiraci. Tohle je deklarace lidských práv OSN předělaná pro děti. Ta nejdůležitější informace je, že děti mají právo na prázdniny. Já jsem po více jak 20 letech vydávání knih, tohle je ukázka toho, co vydáváme v Labirintu a v Raketě, tak jsem dospěl k takovému vyhoření a pak máte v zásadě dvě možnosti, buď to zabalíte, anebo, paní Marie, promine, zapálíte se pro něco jiného. A já jsem se rozhodl dělat časopis pro děti a shodou okolností v tom okamžiku také vedle mě se objevilo nějaké dítě, na kterém jsem mohl začít dělat pokusy beztrestně, protože bylo moje. Našel jsem dvě kamarádky z Letné, které se poznaly v Paříži. Ta tmavovlasá je Johana, její muž je Jaromír Švejdík, kterýmu jsem vydával komiksy, Aloise Nebla třeba, ta blonděta je Radana. A takže Raketa má dvě šéfredaktorky. Vychází 4x ročně, každé číslo má nějaké téma a důležité bylo zvolit nějaký chytlavý podtitul, takže chytří rodiče vědí, že je to nadsázka, časopis pro děti chytrých rodičů. Někdy se mě ptají, proč se to tak jmenuje, to jsou ukázky z jednotlivých čísel. Tak je to proto, že ti, kteří nejsou úplně tak chytří a chtějí tak vypadat, tak si Raketu koupí. A ty, kteří to prohlídnou a řeknou vám rovnou, že jejich děti jsou hloupé, tak to není vaše cílová skupina. Tohle je ukázka z minulého čísla, které bylo o cestování. Vždycky jsou tam nějaké zábavné věci, naučné, ke konkrétnímu tématu a dáváme prostor původní české, slovenské i středoevropské tvorbě a záměrně tam nevolíme autory, kteří jsou známí. To byla volba na začátku, aby jsme to měli těžší. Nahoře se můžete dozvědět, jak se stanete pilotem a dole, jak vyrobíte koláž. V každém čísle nějaký výlet do nějakého evropského města a v Raketě máme taky angličtinu, tak až budete v Londýně, půjdete do klubu, tak abyste se domluvili alespoň v těch základních frázích a tancovali správným směrem a objednávali si na baru správné věci. Tohle je ze stejného čísla, které bylo věnováno rock'n'rollu, protože rock'n'roll je důležité, aby děti věděli, že nemusí vždycky všechny autority poslouchat. Dole to je z rubriky o vaření, jak si vyrobit pořádný mejdanový nápoj bez alkoholu, když rodiče nejsou doma. A tohle je exkluzivní ukázka, to ještě nikdo neviděl, to je z čísla, které vyjde v září. Téma jmenuje se to Chlupaté číslo. Nahoře je takový labirint, bludiště, dětem vysvětlujeme, proč se říkalo chlupatý a tady máte asi dvě vteřiny na to najít dva stejné bratry. Pravidelnou rubrikou jsou komiksy, nahoře to je taková populární postava doktora Racka, ten velký chlupatý muž, to je chlupatý muž z Chile a doktor Racek je od toho, aby řešil lidské problémy. A dole to je takový populární mladý autor Nikarin. My děláme spoustu, musíme chodit do terénu, akcí pro děti a pak nám také posílají podle našich návodů rodiče, kteří se chtějí pochlubit, co vyrobili se svými ratolestmi. Děláme besedy, dílny ve školách, ve státních, ale i v soukromých. Tohle je z Nového Porgu, to je taková škola, kam chodí třeba, nebo chodili holčičky Karla Gotta a je to tam trošku dražší, ale ty děti byly velice inspirativní a každý kresl obálku svého časopisu. Tohle byl budoucí prezident podle nich, to je nějaký generál a za hlavou měl takový kej jako ninja, to znamená, že všechny pomstí, kteří byli zlobiví do té doby. Tohle je z loňského kefíru, my jsme vymysleli takovou polní redakci, nakoupili jsme staré psací stroje, děti jsou u vytržení, takže když přijedete na kefír, v sobotu bude teda šilená zima, tak tam najdete asi 10 stolů se starými psacími stroji, protože nemáme žádné peníze a v Raketě není reklama, tak se snažíme o ní dávat najevo různými cestami, jednou z nich jsou výstavy,
Tohle bylo na festivalu ilustrace Lustr a to je od autorky Marie Urbánkové, taková mladá studentka z VŠUP. To je moje dcera Mia, když jsme vydali takovou mini raketu pro malé děti k olympijským hrám a ona zrovna dostala medaili v gymnastice a někdo chytrý jí řekl, že ta paní, co jí chceme dát tu raketu, těch medailí má asi 100. A bohužel už lepší fotografii neuděláme, ale paní Věra byla skvělá. To, že nemáte peníze, vás někdy nutí k tomu improvizovat a obracet se na hodné lidi dobré vůle. Tohle je číslo věnované toleranci, které se jmenuje Jinýma očima a tak jeho svatosti děkujeme do Londýna, do Muzea voskových figurín. Tohle byla akce, kterou jsme vyhlásili na jaře a skončila v létě. Rozhodli jsme se darovat přes 1000 výtisků a požádali jsme děti, aby vybrali ve svém okolí chudé spolužáky, nemocné kamarády, klokánka, dětský domov, že nedostanou nic, ty děti, ale že můžou někomu darovat něco. Setkalo se to s obrovským úspěchem, museli jsme to sice všechno zaplatit ze vlastní kapsy, ale musím vám říci, že někdy je lepší, než vydělat, mít dobrý pocit z něčeho, že jste něco posunuli dál. Tohle je malá pozvánka, až do neděle můžete tady v Českých Budějovicích ve Wortnerově domě vidět jednu z putovních výstav autorů Rakety. To je poslední obrázek. Na konci každé reportáže jsou buď zvířátka nebo rozesmáté děti, takže já bych vám chtěl říct, pokud byste chtěli opustit občas ten černobílý smutný svět deziluzer se dospělých lidí, zajděte, zkuste se vrátit do dětství a objevit jeho pravidla, jeho logiku, vnímání času, prostoru a ten obrovský dar, které dětství má, že má fantazii bez hranic a to je to, co vás může inspirovat, i když nemáte děti. Já vám děkuju.